Zdeněk Stromšík zaběhl v semifinále 60 čas 6:78, tak jak s tím jste nebo nejste spokojen? Já jsem s tímhle vystoupením spokojený tak napůl. Vstoupil jsem do semifinále, což se mi podařilo, že dvakrát po sobě na evropském šampionátu, nicméně jsem čekal teda rychlejší čas a chtěl jsem se poprat do finále. Každopádně běžel jsem prostě asi na co dneska bylo, no. Nevím, samozřejmě zase budeme analyzovat s trenérem, kde byla chyba, ale nevím, no. Když porovnáme to semifinále a rozběh, tak ten rozdíl v tom čase je tam jedna jediná setina, tak jak jste viděl vy rozdíl v těch bězích? Asi byl úplně stejný. Já si myslím, že to byl stejný příběh, prostě odstartoval jsem dobře, pak jsem možná trošku zaváhal a pak jsem zase začal šlapat. Nevím, jestli je to jenom můj subjektivní pocit, každopádně podívám se na kameru, na video a uvidíme, kde jsem ztratil. No. Co vás čeká teď dál směrem k letní sezóně? Nás čeká spoustu věcí, budu mít pár dní volno a začnu se připravovat. Máme tam mistrovství světa štafet v Yokohamě, je tam mistrovství Evropy družstev, je tam univerziáda. Chcem se pokusit o mistrovství světa, takže určitě se nebudu nudit přes rok. Děkuju moc. A děkuju.